Hledáte velmi kvalitní akumulátorový vrtací šroubovák nebo vrtací kladivo? Rázový utahovák, různé typy pil na dřevo, úhlovou, excentrickou nebo vibrační brusku, tlakový čistič, frézku nebo hoblík? Speciality jako akumulátorový dílenský vysavač, kávovar, svítidlo, mazací lis nebo lis na tmely? Nebo spíše něco na zahradu, jako sekačku, křovinořez, plotostřih, nůžky na trávu či řetězovou pilu? Tohle jsou jen některé možnosti z profesionální řady Makita LXT, poháněné skvělými 18V akumulátory. Pojďme se na to podívat. Makita nabízí obrovské množství akumulátorového nářadí, ze kterého si vybere každý. Od lidí, kteří potřebují jednou za rok smontovat nový kus nábytku, až po profesionály, kteří se na nářadí dennodenně spoléhají. S druhou nejvyšší řadou nářadí a akumulátorů LXT neudělá chybu ani jedna z těchto skupin. Vydrží totiž drsné zacházení profesionálů, kteří se na ně mohou spolehnout. Ale radost udělají i zapáleným kutilům a zahrádkářům, kterým nabídnou profesionální výsledky. Srdcem celého systému je 18V akumulátor, který strojům celé řady LXT dodává vysoký výkon a dlouhou výdrž. Jak dlouho akumulátor vydrží, na jedno nabití však závisí na jeho kapacitě a účelu použití. Akumulátor LXT můžete mít v kapacitách 1,5, 2, 3, 5 a 6 Ah, kde vám do vrtacího šroubováku stačí menší a lehčí akumulátor, sekačka na trávu vydrží déle s akumulátorem vyšší kapacity. Množství zbývající energie zjistíte pomocí LED indikátorů přímo na těle akumulátoru. Do ekosystému LXT zapadají také rychlé nabíječky na jeden nebo dva akumulátory, které vám doplní energii rychle a bezpečně. Pojďme se teď podívat na dva konkrétní příklady akunářadí. Začneme s řetězovou pilou DUC254Z, která představuje kompaktního pomocníka pro prořezávání větví, a to i ve výškách, protože se dá ovládat jednou rukou díky ergonomicky tvarované pogumované rukojeti a nízké celkové váze. Pokud ji zrovna nepotřebujete, pověste si ji na integrovaný háček. Speciální bezuhlíkový motor zajišťuje vysokou rychlost řezu a dlouhou životnost. Na výběr máte ze dvou rychlostí řezání. Díky technologii XPT se píla nezalekne prašného či vlhkého prostředí a o bezpečnost se stará řetězová a motorová brzda. Oceníte také automatické mazání řetězu a uchycení lišty pomocí šroubu. Pokud jste řezáním něco zaprášili, prostě přehoďte akumulátor do vysavače DVC750Z, který ihned zlikviduje jak suchý, tak mokrý nepořádek. Navíc ho můžete připojit přímo na nářadí, jako je bruska či pila, které disponují odsávacím vývodem, a ušetřit si tak uklízení v dílně a výrazně snížit celkovou prašnost. Spolehlivý bezuhlíkový motor vydrží dlouhé roky a pohání vysavač na jednu ze dvou volitelných rychlostí. Proud vzduchu můžete také obrátit a použít vysavač k ofukování. Na jeden akumulátor vydržíte vysávat 35 až 70 minut výkonem 50 W. Do nádoby o kapacitě 7,5 litru se dostane největší nepořádek. Zbytek je zachycen na vodou umyvatelném filtru 3D L a o perfektně čistý výstupní vzduch se stará HEPA filtr. Pro více informací o produktech Makita navštivte datar.cz.